Kupuješ? Vypadá to, že asi za měsíc. Za měsíc? A jak dlouho o tom víš? Počkej, proč se mě na to ptáš? Na naší situaci to přece nic nemění, ne? A jak chceš? Jak chceš zachránit náš vztah, když budeš stovky kilometrů daleko? Já jsem nevěděl, že my něco zachraňujeme. Ty jsi to nevěděl ani potom v obědě, kdy jsi mi hodlal říct, že se odsaď stěhuješ. Počkej, já ti nerozumím, o co ti jde? Proč bych ti to měla říkat? Já, proč se na tom tak točíš? Já se na tom točím, protože jsem si prostě myslela, že máme ještě šanci na nějakou společnou budoucnost, ale ty jsi o tom evidentně vůbec nepřemýšlel. Vicky? Já vás miluju, samozřejmě, ale tak... Fajn, dobře, tak nemáme žádnou společnou budoucnost, tak žádnou společnost budoucnost nemáme a já teda odcházím. Odcházím rovnou a ty si to zaříď, jak chceš a tohle si vem na památku. Vicky, prosím vás, nechoďte pryč, Vicky! Co tady tak stojíš a jenom koukáš? Tak jdi za ní, dělej něco! Ne, mami, nemá to smysl.